Tak krásný dobrý den. Já bych vás tady všechny moc ráda přivítala. A než předám slovo Darině, která řekne pár slov na úvod, tak bych se ráda krátce představila. Mé jméno je Tereza Kotová, učím na základní škole Vlásenický dvůr v okrese Pelhřimov. A dneska tady společně s Darinou jsme si pro vás připravili webinář na téma práce s chybou ve výuce matematiky na prvním stupni základní školy jako cesta k hlubšímu porozumění. Tak dobrý den, já vás taky srdečně vítám. Jmenuji se Darina Jirotková, pracuji na Pedagogické fakultě v Praze na katedře matematiky a didaktiky matematiky. Věnuji se zejména budoucím prvostupňovým učitelům. To znamená, že jsem hodně ve školách, hodně pracuji s učiteli, takže moje poznatky jsou hodně provázeny i zkušenosti. My jsme si vybrali tady to téma, protože ve nás jako velice zajímá, zabýváme se tím, je to téma, o kterém se hodně mluví, o kterém se píší různé články, lidi dělají, badatelé, didaktici, psychologové dělají různé výzkumy. A my to vnímáme jako hodně důležité téma, zejména v souvislosti s formativním hodnocením, o kterém se mluví, s konstruktivistickou výukou. A co je hodně důležité pro nás, s budováním bezpečného prostředí pro žáky, tak aby atmosféra ve třídě přispívala k dobrým podmínkám pro učení. Z našich zkušeností pořád vyplývá, že stejně práce s chybou nemáme všichni dobře zažitou, a protože jsme si sami jako žáci kolik neprožili, tak se domníváme, že je důležité o tom mluvit a ukazovat si různé přístupy práce s chybou. Tak. Co nás dneska čeká? Já bych velmi stručně jenom chtěla nastínit náplň dnešního webináře, protože my bychom rádi mluvili o tom a vyjasnili si, proč se vlastně tématem práce s chybou zabýváme. Chtěli bychom, aby jsme si ukázali nějaké principy, jak s chybou pracovat, a to, že když s ní hodně a dobře pracujeme, tak opravdu může vést k tomu, že děti se nebojí udělat chybu, že chyba je vnímána jako velice účinný jev, který nás může posouvat dál, jak děti, tak i nás jako učitele. Budeme se bavit hlavně o chybě na prvním stupni, představíme si nebo ukážeme si asi 4 videoukázky a pár některých typů chyb. Není vůbec v naší časové moci nebo v našich možnostech, aby jsme obsáhli úplně kompletní výčet různých chyb, které se můžou ve škole vyskytovat. Nicméně aspoň nějaký fragment toho, co můžeme vidět na videu, si popíšeme. Budeme také na těch videoukázkách analyzovat, proč k chybě došlo a jak s ní popřípadě dál můžeme pracovat. Tedy určitě tady neočekávejte nějaký výčet, nějakou typologii chyb, nějaký soupis zásad, jak s chybami pracovat. Jsme si vědomi toho, že to stejně nejde říct nějak univerzálně, nejde doporučit univerzální způsob práce s chybou. Každý máme jiné žáky, jiné zkušenosti, něco jiného umíme a každý jsme jinou osobností, takže my bychom vás vlastně chtěli jenom inspirovat prostřednictvím ukázek, které jsou autentické, které jsou zde zkušeností a ze třídy Terky, tak na tom bychom vám chtěli jenom ukázat, jak je možné o chybě přemýšlet a jak se v různých situacích, kde dochází k chybě, zachovat. Já jsem nedávno zažila, to byla taková hezká ukázka, jak učitel dovedl žáky k tomu, aby se nebáli dělat chybu,
aby vnímali, že když udělají chybu a když se o tom mluví, takže vlastně se něco nového naučí. Zažila jsem situaci, že se přihlásila žákyně, že chce jít k tabuli, protože tomu moc nerozumí. A celkem radostně šla k tabuli a viděla, že když si dopřeje ten luxus, že může mluvit sama o svém porozumění a o té chybě, kterou dělá, že se přitom něco naučí. Takže to jsou takové jenom způsoby a naše postřehy, o kterých chceme s vámi mluvit. My chceme upozornit na to, že příští týden je seminář na totéž téma, které se týká ale druhého stupně, takže tam bude pojatá chyba spíše z pohledu učitele matematiky druhého a třetího stupně. A dáváme vám tady odkaz jenom na velice snadno dostupné materiály, které jsou psané v češtině, kde se můžete poučit o chybě z různých pohledů, kde můžete kolem chyby si načíst nějakou teorii. Ještě z dílny katedry matematiky na Pedagogické fakultě ještě pochází disertační práce kolegy Dereka Pilouse, který se věnoval zase matematické chybě, zase spíše z pohledu vysokoškolského učitele. Takže na internetu opravdu toho můžete najít hodně a to jsou jenom to, co snadno si můžete najít. Velice inspirativní pro nás jsou práce Joe Boaler, která je Angličanka pracující v Americe na Stanfordské univerzitě, je tu didaktička matematiky a velice respektovaná badatelka v té oblasti didaktiky matematiky. A ona ve svých článcích upozorňuje na to, že, nebo popisuje situace, že které přejímá od výzkumníků z oblasti neurologie, že když žák dělá chybu, když se s chybou dále pracuje, takže mozek je daleko aktivnější, to znamená, že se daleko efektivněji učí. Je to takové paradoxní, že ten, kdo dělá chyby, se efektivněji učí, než ten, kdo je nedělá. Ale výzkumy tuto myšlenku podporují. Tak, můžeme asi jít dál. A teď je důležité, tady vás chceme požádat, abyste se zamysleli nad tím, kdy vy jste prožili nějakou chybu. My jsme tuto situaci nedávno popsali, nebo požádali jsme studenty, aby odpověděli na tuto výzvu, aby reagovali na tuto výzvu. A bylo překvapivé, že vesměs reagovali na nějaký velice silný negativní zážitek. Takže my bychom rádi přistoupili k té chybě tak, abychom ji vítali, abychom teda naplnili to heslo, chybu budiš vítán. Jenže samozřejmě musíme mluvit o chybách, které nepřinášejí nějaké katastrofické důsledky, které nejsou fatální. To znamená, budeme se přimlouvat za to, abychom v našem vyučování, v naší práci se žáky zakořenili tu moudrost našich předků, že chybami se člověk učí. Tak teď vás prosíme, jestli byste se na chvilku zamysleli nad tím, kdy jste sami zažili nějakou situaci, kde došlo k chybě a buď jste byli v roli žáka nebo učitele, buď jste byli přímo tí, kteří chybují, anebo jste byli v roli toho druhého, na kterého ta chyba nějak dopadá. Stručně reagovat do chatu. My budeme strašně rádi za každou další zkušenost. Mm-hmm. Tak dáme vám malou chvilku na to, abyste mohli reagovat. Tak. A vidím, že už někdo píše. Vy vlastně své odpovědi můžete také vidět i odpovědi vašich kolegů.
chatu, které jich najdete v levé stránce obrazovky. Takže kdo si teď vzpomenu na nějakou situaci s chybou, tak může sledovat, jestli něco z toho, co my tady uvedeme, se ho týká nebo mu pomáhá řešit jeho otázky, pomáhá mu zamýšlet se zase nějakým způsobem o chybě. Tak a vytěžit. Vidíme tady římská číslice, řešení slovních úloh, jasně, bývá časté, přinásobení. Jo, děkujeme moc krát. Tak můžeme přejít na první ukázku. Tak jo, tak ještě předtím, než si pustíme video, tak bych vás ráda poprosila, abyste si zkusili vyřešit úlohu, kterou vidíte v modrém rámečku, která je klíčovou pro video, které bude následovat. Dnes jsou Nadě 3 roky a Matějovi 6 let. Dohromady jim je o 20 let méně, než je jejich mamince. Jejich mamince je dnes něco let. Za 5 let bude Nadě a Matějovi dohromady několik let a jejich mamince bude let. Tak, tuhle úlohu jsme řešili ve 3. ročníku. Důležité je, nebo co je cílem úlohy, je uvědomit si, že součet věku dětí narůstá po dvou, zatímco maminky po jednom. K čemuž nic, nebudu to dál rozpitvávat a my se můžeme teď na to video podívat. Tak. Takže teď byste video měli vidět a já ho pouštím. Jdeme na to. Takže to byla první ukázka a my bychom teď rádi. Viděli jste, jak žákyně přemýšlela, došlo tam k nějaké chybě a my bychom v tuto chvíli byli rádi, abyste do chatu, abyste v rámci ankety zkusili vybrat jednu odpověď, jak si myslíte, že se situace bude dál vyvíjet. Takže učitelka sdělila žákyni, že to není správné řešení, vyvolala někoho dalšího, o kom tuší, že by mohl říct správné řešení, nebo učitelka podpořila žákyni tak, že jí zopakovala zadání, zvýraznila slovo dohromady a dále ji podle potřeby podpořila a vedla k tomu, aby úlohu dořešila na tabuli před třídou správně. Nebo se zeptala dětí, co si o řešení myslí oni, vylosovala by někoho náhodného, kdo by se měl k danému řešení vyjádřit, nebo by se zeptala dětí, jestli to někdo řešil nějak jinak, neříkala by nic, anebo by zareagovala úplně jinak. Tak prosíme, abyste v tuto chvíli odpověděli do ankety.
My následně vybereme dvě nejčastější odpovědi a nad nimi se budeme chvíli zamýšlet. Tak jo, takže já už tam dám zpřístupnit i výsledky. Tak zatím nejčastěji volíte možnost B. Nebo C. Ještě si dáme chvilinku, abyste měli prostor na to odpovědět. Takže jako dvě v tuto chvíli nejčastější odpovědi jsou odpovědi B a C. Nicméně my teď velmi... já předám slovo Darině, aby se s vámi zamýšlela nad těmi jednotlivými strategiemi, které jsme mohli použít v návaznosti na tuhle situaci. Tak je zřejmé, že jsme netušili, jaké odpovědi nám dáte, jak to máte vlastně u sebe nastaveno. A trochu jsme se dívali i do literatury, jak učitelé nejčastěji reagují. V materiálech Maria Tullis se jmenuje badatelka, německá badatelka, psycholožka, současně pracující na Salzburské univerzitě, podávala ve výzkumné zprávě takový přehled nejčastějších reakcí učitelů na chybu. Úplně nejčastější reakce je taková, že učitel vyzve žáka k opravě chyby. Druhá nejčastější je, že vyzve k opravě chyby tříd jiného žáka, vyvolá prostě nějakého konkrétního žáka a požádá ho, aby se vyjádřil chybě a opravil ji. A třetí možnost je diskuze s celou třídou. Dalších 8 různých reakcí je tam také popsáno. Takže my jsme tady si připravili. Jednak jsme ty situace popsali z vlastní zkušenosti a jednak, jak jsem řekla, jsme se podívali i do literatury, co se od učitelů dá očekávat. Tak, my jsme si teda připravili různé reakce a pokusili jsme se na ně odpovědět, jakou má ta reakce učitele výhodu, proč se pro takovouhle reakci rozhoduje, jakou má výhodu pro žáka a popřípadě, co na tom není úplně z našeho pohledu samozřejmě vítáno, co tam je jako z našeho pohledu chybné nebo nepříznivé tu práci s chybou, kterou tady chceme prosazovat. Takže se podíváme. Tady myslím, že nemá smysl, abychom procházeli všechno to, co jste sami nezvolili. Tak se budeme podívat na to Bčko, co jste zvolili nejčastěji. Takže podpořila bych žákyni s opakováním zadání, s výrazněním slova dohromady. Tak asi je to přirozené, že chceme tu žákyni vést k tomu, aby si přišla sama na tu chybu a podpořit ji u tabule. To jsou teda výhody tohoto přístupu. Žákyně je aktivována a pravděpodobně ji dovedeme k tomu, že ona pozná, že kde udělala chybu, dojde ke správnému řešení. A možná i to je dobré jako signál před celou třídou, že to vlastně dokáže. A to znamená, že tím také podporujeme její sebevědomí. Co je na tom ještě dobré, na této reakci, že učitel nelokalizuje přímo chybu, jenom upozorní nějak na to, že ta
že tam někde chyba je přítomná. A toho žáka vede. Co na tom není úplně v souladu s tím, co bychom se sami chtěli učit, nebo s tím, co se sami učíme, a o čem bychom tady, nebo co bychom tady chtěli prosazovat. Že vlastně učitel to má všechno v rukou, všechno kontroluje, že on tam je v té roli nositele moudra, nositele správného řešení. Tak je trochu neúplně pozitivní, že tam je, a což se velice často stává, že tam dochází u tabule ke komunikaci učitel-žák. Že tedy počet aktivizovaných žáků může být nižší, pokud je vůbec nějaký. Takže to asi jsou ty nevýhody, které v tomto případě vidíme. Není samozřejmě úplný výčet a budeme moc rádi, když nám k tomu třeba i něco v chatu napíšete. Podíváme se na to C-čko, které jste uvedli jako druhé a bylo těsně v závěsu za B-čkem. Že zeptala bych se dětí, co si o tom řešení myslí oni. Jasně, to bývá jako velice častá reakce učitelů, kteří učí konstruktivisticky, že vždycky, když něco odehraje u tabule, tak se to obrátí na třídu a žáci mají možnost se k tomu vyjadřovat. To znamená, že jasně výhody to jsou. Každý se k tomu může vyjádřit. Každý žáci jsou vedení k tomu. Aby se k tomu mohli vyjádřit, tak jsou vlastně vedení k tomu, aby se sami zamýšleli nad vlastním řešením a to porovnávali s řešením jiného žáka. Což je v každém případě, když dochází k porovnávání, tak je to velice silná aktivita v naší mysli, která posiluje proces učení. Rozvíjí se schopnost porozumět myšlení spolužáka. Když chceme dobře reagovat na něj, musíme se pokoušet mu rozumět. Tady ten způsob, jistě to máte mnozí z vás taky prožité, že je důležité se obracet na žáky, na třídu v každém případě. I když to, co zazní u tabule, je v pořádku, je dobré, i když tam je chyba. Aby to, že se obrátíte na žáky, nebyl signál k tomu, že tam je chyba. Znám situace, viděla jsem, že žáci, když se na ně učitel obrátí a ptá se, co tomu děti říkáte, tak oni říkali, proč se nás ptáte, vždyť to je správně. Takže žáci třeba nevnímali potřebu diskutovat o něčem, co je správně. Co tam je důležité, že učitel není ten, který upozorní na chybu, že tedy není nositelem toho moudra, který rozhoduje, co je chyba a o čem se bude mluvit. Žáci nedostávají jasný signál, co je správné řešení. Vypadá to spíš, že by to mohlo být jako nevýhoda, ale to, že nedostanou jasný signál, tak je aktivizována jejich mysl a musí o tom přemýšlet. Takže v tomhle okamžiku, když to učitel takhle vede, tak se z toho stává výhoda. Je důležité, a my to řešíme samozřejmě i třeba na vysoké škole, že se snažíme předávat zodpovědnost za proces učení žákům, studentům. Takže žáci by měli reagovat na to, jestli něčemu rozumí a vyjadřovat se k takovýmhle situacím, kdy se diskutuje o chybě. Určitě tím rozvíjejí svoji autonomii, což může být pro někoho, a pro nás tedy je jedním z hlavních cílů vyučování matematice. A samozřejmě to, že respekt, tím, že vyjádříme respekt dětem, že nás zajímá, tak přispívá i k příznivému klimatu ve třídě, k budování bezpečného prostředí. Pokud samozřejmě nedojde k tomu, že nějaký žák nereaguje agresivně, necitlivě, a třeba nedehonestuje toho chybujícího žáka. Takže to už jsme přišli k těm nevýhodám, že se může stát i takováhle negativní reakce, že nějaký žák vystoupí asertivně a nějakým způsobem dehonestuje toho žáka. Je to určitě
Je to určitě časově náročné, protože když se obrátíme na třídu, co si o tom myslí, tak pak musíme jim dát prostor, aby mohli všechno říkat, to, co si myslí, a nebyli jsme v situaci, že opět zase vyvoláme jenom některé žáky. Tak ještě nevýhodou je, že do té diskuze se většinou zapojují stejní žáci. A my často přemýšlíme, jak ty ostatní žáky aktivovat. Ale zase si vezměme v úvahu to, že každý žák je jiný, někteří jsou introverti a nechtějí se ke všemu vyjadřovat. Takže s tímhletím samozřejmě je potřeba i jako ze strany učitele citlivě pracovat. No a i jako ze strany učitele citlivě pracovat. Mm-hmm. No a my se můžeme podívat teď. Prošli. Ostatní jenom vidíte, že máme tady připravené reakce i na, kdybyste si zvolili Dčko, po případě Ečko, k tomuhle tomu se vrátíme. Takže my jsme ještě s Darinou vlastně analyzovali, jak by ta situace potenciálně mohla pokračovat dál. Možná by tam mohly nastat i jiné reakce, ale my jsme vybrali ty takové nejpravděpodobnější. Ve chvíli, kdy zvolíme jednu z výše uvedených strategií, jak s touto situací naložit, a volíme ji promyšle, je dost pravděpodobné, že můžeme využít výhody, které teda potenciální výhody, které ta daná strategie nabízí, a naopak nevýhodám čelit. Jo, protože každá ze strategií, ať už jsme o nich teď mluvili, o těch dvou nebo i o těch zbylých, sebou nese některé výhody a nevýhody. Pokud bych ale na chybu, a často se to děje a je to přirozené, děje se to nám všem, pokud na chybu reaguji tak formálně, tak naučeně, tak pak je vlastně velmi složité využít výhodu, kterou nám ta daná situace nabízí. Také bychom rádi zdůraznili, že nelze říct, že některý z těch postupů je jednoznačně nejlepší. Protože to, jakou strategii zvolíme, je do značné míry ovlivněné jak složením třídy, tak zkušenostmi, které máme, ale také naším pedagogickým přesvědčením, které se do značné míry odráží v reakcích, ať už na chybu nebo v jakýchkoliv jiných, které výuka přináší. A my bychom vám nyní chtěli nabídnout to, jak ta situace dopadla, jak jsem na ní reagovala já. Tak, teď jste mohli vidět, jak situace dopadla u nás ve třídě. Takže já jsem reagovala strategií,
kterou jsme schovali pod písmenko F, kterou nezvolil nikdo z vás v anketě. A já bych ráda vysvětlila, proč jsem tuto strategii zvolila. Protože třída, kterou učím, nebo kterou jste viděli teď na videu, už celkem dobře znám a byla jsem si vědoma, že ta třída, ta skupina dětí je schopná si s danou situací poradit sama. Už nějakou dobu se snažím konstruktivisticky učit a vím, budujeme diskuzi, budujeme argumentaci, takže měla jsem plnou důvěru v to, že děti si s danou situací poradí. A i kdyby si odsouhlasili chybné řešení, které tam ta žákyně napsala, tak věřím, že bych si vlastně s tou situací dokázala poradit. Takže jsem tam plně důvěřovala jak dětem a to, že si to vydiskutují, tak i tomu, že vlastně jsem byla připravená na to s tou chybou nějakým způsobem dál pracovat. Vlastně tato situace i z části ilustruje nějaký můj edukační styl, neboť z mé zkušenosti vyplývá, že se dost často vyplatí chvilku počkat, aby děti vůbec mohly započít přemýšlení, aby vůbec tam mohly nastartovat to, jestli to teda je nebo není správně. A já už s tímto mým stylem toho, že dávám dost často prostor ticha na to, aby se děti mohly vyjadřovat, pracují nějakou dobu. Takže i tady jste mohli vidět, že vlastně já jsem tam jak kdyby neměla prostor, kdy do toho vstoupit, ale ani jsem nechtěla. Takže tady si žáci sami určovali to, jakým způsobem budou s touto chybou pracovat. Vnímám, že to, že jsem reagovala tímto způsobem, tak to hodně přispívá k rozvoji samostatnosti dětí. Zároveň, pokud by tam došlo k odsouhlasení třeba chybného řešení a dobře by s tím učitel naložil, může to velmi zefektivnit práci, vznikne tam takzvaný kognitivní konflikt, kdy je to velké přispění do myšlení a úsudku dětí. A také to, že ten učitel do toho nevstupuje hned záhy, tak děti se postupem času učí, že tu zodpovědnost za proces učení přebírají oni. Ten učitel není v té hlavní roli toho, kdo si zodpovídá za to, co všechno já se ve škole naučím. Jako nevýhoda je právě i to, že si odsouhlasíme chybné řešení, dál se s tím nepracuje a nějak to třeba vyšumí nebo s tím jako nic na to nenavazuje, to může být potenciální riziko. Také musím znát docela dobře třídu, abych věděla, že si můžu dovolit nechat to plně na nich a někdy to samozřejmě i je velmi časově náročné. Co ale já si z této situace odnáším, je to, že pro mě bylo hodně důležité, že jsem si natočila danou hodinu, protože na základě toho jsem si mohla hezky analyzovat, co kdo řekl, udělal. Vlastně i neverbální komunikaci dětí mezi sebou je hodně zajímavé sledovat při natáčení videa. A tím, že jsem se zamýšlela nad videem, debatila jsem o tom se svými kolegy, tak jsem velmi zvýšila citlivost na podobné situace, které se opakují v hodinách a já jsem mnohem lépe v tuto chvíli mohu nahlížet na takové chyby nebo na takové situace, které v hodině nastanou. A jak už jsem říkala, mnohem lépe pak mohu poznat i jednotlivé žáky. Vidím, že se ptáte, že po odsouhlasení chyby na ní neupozorním. Ano, pracuji s tím dál. Pokud si děti odsouhlasí chybu, tak je teď už na učiteli, aby s tím nějakým způsobem dál pracoval. Někdy s tím pracuji tak, že přinesu, že upozorním na to, že na tabuli je chyba, nebo na konci hodiny řeknu, že jsme udělali chybu třeba v nějaké úloze, nebo přinesu úlohu, která je o něco lehčí a pak se vrátíme k téhle. Takže rozhodně se nestává, že by jsem chybu úplně opomněla, ale dál s ní pracuji podle uvážení a s ohledem na danou skupinu dětí.
Tak a tímto bychom uzavřeli první ukázku a podíváme se na ukázku číslo 2. U této ukázky je důležité předeslat, že v předchozí hodině jsme s dětmi stavěli krychle, nebo krychlové stavby a hráli jsme hru Architekt stavitel. Děti tou hrou byly nadšené a chtěli i tuto hodinu, kterou uvidíte, si tu hru zopakovat. A protože já jsem chtěla zpestřit zadání, tak jsem improvizovaně zadala počet krychlí, které si děti mají vzít tímto způsobem. Vidíte ho teď v oranžovém rámečku. Vemte si modré a červené krychle v takovém počtu, kolik nás je tady a o jednu víc bude modrých. Ve třídě nás v tu chvíli bylo 7. Má otázka zní, kolik krychlí si děti asi tak vzali? Napište prosím své tipy do chatu. Díky, Marie, už vidím vaši odpověď. Sedm, 15, 7 červených, 8 modrý. Skvěle. Moc děkuji za vaše reakce. Je to pro nás takový malý ukazatel toho, že jste tady s námi, což je moc příjemné, protože jinak vás nevidíme, neslyšíme. Tak fajn. Tak už si pustíme to video, kde vy uvidíte, jak si s tímto zadáním poradili děti. Tak, já si zase u toho videa vypnu zvuk, aby vás to nerušilo a nevazbilo. To doufám, že to všechno bude dobře slyšet. Tak jo. Takže kolik jsou tady krychlí? Já jsem si vzal 4 modrý a 3 červené. Tak jo. Tak podívejme se, co se tady na té krátké ukázce stalo. Jo, učitelka, bylo tam několik řešení. Učitelka zadala úlohu a vyskytlo se několik řešení. Vypadá to, že zase některý žák udělal chybu. To znamená, že to mohla být podobná situace jako v minulém případě. Jedno zadání, více řešení. Můžou být všechna řešení správná? Kdo tedy udělal chybu, žáci nebo učitelka? Už asi tady v tom případě udělala chybu učitelka. Učitelka to zadání formulovala tak, že dala prostor pro různé interpretace, pro různá řešení. To znamená, proč to asi udělala? To bylo řečeno na začátku, že žáci se na tu hru hrozně těšili a že paní učitelka chtěla využít té jejich energie, když viděla, jak jsou nadšené, chtěla využít energie pro to, aby ještě vlastně předtím, než budou řešit samotnou úlohu, která byla cílem, aby vyřešili nějakou slovní úlohu. To znamená, že zadala úlohu a tím, že improvizovala, tak ta úloha měla nějaké nejasnosti. Probíhala diskuse, žáci chvilku nevěděli, které je správné řešení, protože ani nebylo možné rozhodnout v tom zadání. Příprava na hru, na tu hlavní aktivitu, ke které směřovala paní učitelka Terka, ta se protáhla, žákům trošku ochabla motivace. To se stalo.
Důležité bylo, že paní učitelka neřekla o ničem, o žádném žákovi, že udělal chybu, že prostě s tou situací pracovala dál. Důležité bylo, že si sama uvědomila, že chyba byla na její straně a proto mohla nastavit další postup vzhledem tady k tomu svému uvědomění. Stává se to velmi často, že učitel něco formuluje nejasně, ale neuvědomí si to, tak potom se domnívá, že některý žák, který to interpretoval trochu po svém a využil té nejasnosti, prostě to má trochu jinak, než učitel očekává. Můžete se zamyslet, jak byste to teď formulovali vy, aby ta úloha byla jednoznačně, ale my se na to počkáme potom v tom videu a budete sledovat, co tam bylo vlastně rozhodující. Když žáci poznali, že jak to má být správně, jak si s tím poradil učitel, jak to řídil, aby neznejistil žáky, že mají někde chybu. Tak můžeme se možná podívat na zbytek. Přesně tak, pustím zbytek. Ještě je možná důležité dodat, že během mezi tím prvním a tím videem, které pustíme teď, uběhlo asi 5 minut, kdy jsme tam opravdu velmi dlouze diskutovali o tom, jaký počet krychlí si tedy děti mají vzít. A vy teď uvidíte po zhruba 5 minutách, kam to dospělo. Tak to vybrali s tím, že modrý je o jednu více. Jete se vám, myslím, že to má 4. Ostatní krychle, to by muselo být 3 červen a 4 červen. No tak si ho nedáme. Když to toho nechci, tak ho nedáme. To bude se pozdělat. Já. A ještě dobrý a tři červen. Tak kolik krychlí teď máte před sebou? 7. Kolik máte modrý? 4. Kolik máte červený? 3. Tak jo. Takže viděli jste, že to dopadlo tak, jak jsem nakonec chtěla. Já se domnívám, že to, co pomohlo tomu, aby děti měly tolik krychlí, kolik já jsem chtěla, bylo to slůvko dohromady a krabice, kterou jsem tam poslala do prostředka koberce. Už jsem cítila na sobě značnou netrpělivost z toho, že vlastně takhle dlouho se zabýváme jenom přípravou na dílčí rozehřívací úlohu. Nicméně, opět se odbočím trochu k tomu, proč je fajn se natáčet, protože já, když jsem si to pustila ze záznamu, tak jsem si mohla úplně jasně představit nebo jasně vidět, co jsem přesně řekla. Proto bych vás vlastně i touhle cestou chtěla moc podpořit v tom, že je to fajn se natáčet, že první 2-3 natočení je vlastně dost těžký se na sebe dívat, ale pak si na to tak zvykneme, že nám to může hodně, hodně pomoci. Když se zamýšlím nad svými kroky nebo větami, které řeknu ve výuce, moc mi to pomáhá v nějakém svém dalším rozvoji. Je fajn, když pak můžu o tom mluvit s kolegou, s přáteli, i kamarády, kteří nejsou učiteli, anebo naopak právě s nějakým specialistou, který mi může zase ukázat nějaký jiný způsob přemýšlení nad danou situací. Co já jsem si jako učitelka odnesla je, že je fajn si neustále připomínat, co je cíl té aktivity. Pokud to tak totiž dělám, můžu lépe volit reakce na momentální situace. Dále vnímám, že tady nastala chyba hodně díky tomu, že jsem velmi spontánně improvizovala. Ale díky tomu, že vlastně tady ta improvizace byla, tak to mělo nějaké benefity i pro děti. Zároveň si myslím, že improvizace má své místo ve výuce, protože díky tomu můžeme lépe reagovat na děti, na podněty, které přináší a i na okolnosti a podmínky, které v tu danou chvíli jsou a mění se v průběhu času.
No, co si z takové situace, neříkám přímo z této, ale z takové situace, kde chybuje učitel, co si můžou odnést žáci? Já jsem to sama zažila, že když jsem přiznala před studenty chybu a řekla jsem, tady jsem chybovala a ukázala jsem, proč jsem chybovala a co mám udělat příště, abych se takové chybě vyhnula, tak mě to studenti vrátili v nějakém hodnocení jako ve velké pochvale. Tedy tohle to je hrozně důležité, když učitel udělá chybu. Tady v tom případě to sice tak silně nezaznělo, že by žáci poznali, že chyba je na straně učitele, ale obecně důležité, že učitel to přizná, samozřejmě ne, nesmí to být pětkrát za hodinu, ale poselství pro děti je to, že každý může udělat chybu a že nezáleží, jestli tu chybu, jestli ji udělám, ale jak se k ní potom postavím, jestli se z ní poučím. Důležité pro posun žáků, pro posun v porozumění tomu jevu, který se zrovna probírá, je zamýšlení se nad tím, proč se ta chyba stala. A to jsou takové jenom důležité principy práce s chybou a učitel tím, že to může ukázat na sobě, tím jim ukazuje, tím je učí se zamýšlet nad jejich vlastní chybou. Jinak je to pro žáky asi hodně těžké dělat nějakou introspekci, vracet se ke svým myšlenkovým procesům, popisovat, proč udělali chybu. A tím, že to učitel ukazuje na sobě, tak jim ukazuje, učí je, jak mají žáci potom později postupovat. Takže to je, co si z toho mohou odnést žáci, takže teď jenom shrneme ty dvě situace, které se staly a které vlastně vypadaly na první pohled stejně, žák udělal chybu. V prvním případě šlo o kognitivní chybu žákyně, v druhém případě šlo o chybu učitelky, která byla v té komunikační rovině. V té komunikační rovině učitelka způsobila nedorozumění. Jak se zachovala učitelka v prvním případě? Dala prostor žákům, aby si to vyřešili mezi sebou. Bylo důležité, že žáci komunikovali sami mezi sebou, všechno si vysvětlili, až do té míry, to jste viděli na tom videu, že ta žákyně přiznala, máš pravdu, uznala to, že ten spolužák jí to vysvětlil dobře a že tam byla chyba. V druhém případě učitelka reagovala tak, aby situaci vyhladila, aby nedošlo vůbec k nějaké konfrontaci, že nějaký žák udělal chybu, ale vlastně přistoupila k tomu tak, že vytěžila situace, aby otevřela diskusi a pomohla žákům najít dobré řešení. Bylo to tím slovem, jak už tady bylo řečeno, zdůrazněním slovem dohromady a přistrčením té bedny, aby děti viděli, že mají nějaké krychle navíc, které dál nebudou potřebovat. No, máme připravenou třetí ukázku, kde se přesuneme na druhý stupeň do sedmého ročníku, kde jsme řešili úlohu na opět s krychlemi, kdy děti z malých krychliček tvořili krychly větší a kolik krychlí potřebovali. Takže když si to představíme, tak z několika malých krychliček děti si jich vzali 8, tvořili krychly větší a pak ještě větší krychly a zaznamenávali jsme si, kolik právě těch krychlí budeme potřebovat. A co se tam stalo, bylo, že jeden kluk vlastně přišel na nějaký, na nějaké zobecnění. A já pustíme si, jak vysvětluje svému spolužákovi, na co přišel. A to je úplně skvělý. X rovná se Y, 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 jakože máš třeba, X je 2, 2 je 4, 2 je 8.
Tak jo. Takže pojďte si, čas nás celkem žene k tomu, abychom už teď urychlili naše rozjímání se nad tím, co se stalo. Bylo to sice z druhého stupně, ale myslím si, že to podstatné, co tady chceme říct, je na tom celkem nezáleží, z kterého to je stupně. Samozřejmě teď bychom vám rádi dali příležitost, abyste napsali do chatu, jakou chybu jste viděli a chvilku o tom s váma rozjímali. Ale bohužel nám to čas nedovolí, to až se někdy potkáme naživo v nějakém semináři nebo v nějaké dílně. Došlo k tomu, v každém případě já jenom zmíním jednu podstatnou chybu, jedna míň podstatná, že tam použije nějaké x, y, to se můžeme zamýšlet, kde se to vzalo, proč to používá, ale možná na to, na co byste asi reagovali, a když jsem třeba takové, nebo něco podobného, když vidím, tak hnedka jakoby nadskočím a vadí mě, že ten žák říká místo objem, že říká obsah, a nejradši bych to hned opravila. Takže k tomu tady nedošlo a možná se zeptáme Terky, proč nedošlo k tomu, aby opravila nějaké nejasnosti s XY, aby opravila ten špatně nebo chybně používaný termín, obsah místo. Já jsem opravdu tuto chybu zaslechla, terminologickou, komunikační, akorát viděla jsem, jak intenzivně motivovaný žák je při vysvětlování svého myšlenkového toku svému spolužákovi, a proto jsem do toho nevstoupila právě z toho důvodu, abych mu tenhle tok myšlenek nepřerušila. Protože ve chvíli, kdybych mu řekla, a ty jsi myslel asi objem, že jo, tak si umím představit, že to může mít velmi silný dopad na jeho motivaci, respektive demotivaci. A bylo pro mě důležité, aby i on si zažil úspěch před třídou, aby zažil nějaké uznání. A také jsem dál pak monitorovala, jestli šlo opravdu o komunikační chybu, jestli při dalších úlohách, kdy jsme s tím pracovali, už používal ten termín správně, což tak opravdu bylo. A zároveň já jako učitel jsem dost výrazně to slovo po objem pak následovně používala, abych pomohla žákům si vlastně ubezpečit, co ten objem, co ten termín znamená. Takže v tuto chvíli tady žák udělal nějakou komunikační chybu, nebyla to chyba kognitivní, ale komunikační, protože použil nějaký chybný termín. No a musíme přejít na další ukázku, Terko. Nevím, jestli zvolíme ještě to video, nebo jenom to popíšeme. Tak to vezmeme velmi rychle, protože stojí za to si to video pustit. Takže tady jsme pracovali s touto úlohou, kde děti měly spojovat číslice a objekty. Zkuste si jen tak velmi rychle zamyslet, kde asi mohla nastat chyba, než připravím samotné video. A teď si pustíme video, co se stalo vlastně u nás ve třídě. Ještě ty koláče. Ne, ale já nepočítám koláče. Ale teď
Ty tečky, když máte. Ty koláče, to už by byl trošku nesmysl. Že by to bylo takový už jakoby divný. Jo, by se to taky zdálo. Protože třeba by to nesmysl. Ale ty pojď, tyhle jsou dvě kostky. Ale kostky bych asi ne. Takže my jsme se ještě s Darinou zamýšleli, jak bychom mohli analyzovat, jestli se to spíš jeví jako, že je slabý v matematice, nadaný, jestli je kreativní, nebo se nudí a chce dělat na schvály, anebo o vás by třeba napadlo ještě úplně něco jiného. Nicméně, ten žák, který přišel na to, že by spojil koláče se šestkou, je velmi matematicky nadaný a baví ho hledat nějaké úplně neobvyklé řešení, které dost často podloží nějakým argumentem, který třída buď akceptuje nebo ne. A to je důležité, co vyplývá z této situace, kdy nám se může řešení nějakého žáka zdát chybné, ale potom, co mu dáme prostor, aby se k tomu nějakým způsobem vyjádřil, můžeme zjistit, že to dává hlavu a patu a že ten argument je opravdu silný. A třída může úplně v pohodě to jeho řešení přijmout. Co se tímto učíme, je i to, že každý názor, který dítě řekne, je vítaný a respektovaný, zároveň může být dál diskutovaný a nemusí to řešení být správné, ale je vítané. Tím podporujeme děti, aby komunikovali o svém řešení, aby vysvětlovali, jak na to přišli. To je vlastně hodně těžké popisovat to, proč si myslím, že je to takhle, jak jsem na to řešení přišel. A možná jste tam zavnímali, nebo je to minimálně něco, o co já se snažím, je to, aby to nebyl souboj o to, kdo má pravdu, nebo kdo to má špatně, ale aby tam docházelo k právě diskuzi, která je obohacující a podporující. Aby děti posilovala v tom, jaký mají úsudek, a aby oni pak vlastně věřili sami sobě a neměli potřebu se ptát, jak to je vlastně správně. Myslím, že to má i veliký přesah do našich životů, že už v první třídě si děti můžou sami zakoušet, jaké to je, že prostě některá věc nemá jenom jedno správné řešení a že je důležité důvěřovat sám sobě. A tady jsme měli už poslední ukázku. Dary, jsi tam s námi nebo? Ne, asi ne. Tak slyšíte mě teď? Můžu se zeptat ještě jednou? Ano, děkuju za odpovědi. Tak poslední ukázka, kterou jsme tady měli. A Darina už se připojila zase. Děkujem za vaše reakce. Já jsem ještě nezačala, tak... Ono se to bude samo. Tak chceš to doříct, nebo já mám? Tak dobře. Jenom, když se tady podíváte na ty výpočty, tak vám jistě padne zrak na tu chybu, která tam je. A hned se můžeme zamýšlet, proč k té chybě došlo, ale hlavně, jak s tím dál pracovat. Když dojde k takovéhle chybě, tady vypadá to, že žák neumí pracovat s nulou, že s tím má problémy, no nejvůl, teprve nedávno se vlastně ty výpočty s nulou otevřely, takže to bylo trochu náročné pro ně, musel se na to soustředit. Takže když v takové situaci vidíte, že někdy udělá ten výpočet s nulou dobře, někdy udělá chybu, tak si řeknete, to je chyba z nepozornosti. A když si tohleto řeknete, tak se vyplatí se podívat na ty kroky, které žák udělal, než tu chybu udělal. Když se podíváme, ten první sloupeček, tam ty úlohy gradují, je vidět, že náročnost na uvažování žáka stoupá. Čtvrtý případ, 2 plus 0 rovná se 2, je zase první případ, kdy pracuje s nulou. A domníváme se, že klidně mohlo dojít k odčerpání takové té pracovní paměti, jak udělá jakousi banální chybu. Ono je to těžké, že jo, mám podle toho, jaké má představy o nule, nemám nic, mám k tomu přičíst 3,
co teda dostanu, to nic na začátku se těžko některým žákům představuje. Takže jenom tady k tomu bych chtěla dodat, že když si řeknete, to je chyba z nepozornosti, většinou dostanete odpověď, proč k té nepozornosti došlo tím, že se podíváte na nějakou úlohu předtím, jestli pro něj nebyla příliš náročná. Pokud ano, tam došlo k odčerpání energie a v zápětí pak je schopný udělat banální chybu. Tak to je asi všechno k dnešním představování chyb, k dnešnímu představování chyb. A jenom se podívejte, o jakých chybách jsme mluvili, o kognitivní chybě žáka, kde učitelka nereagovala a nechala třídu, o chybě učitelky, s kterou pracovala takže, aby vyvolala diskusi, o komunikační chybě, kde učitel opět nezasáhnul, protože by vstoupil do myšlení dítěte a zkazil by vlastně i tu jeho radost, se kterou prezentoval ostatním žákům své řešení a svůj objev a poslední předostatním žákům své řešení a svůj objev a poslední, předposlední byla ta chyba, zdánlivá chyba, kterou bychom asi, kdybychom neslyšeli tu argumentaci žáka, vyhodnotili jako vážnou chybu, že spojil šestku s těmi dvěmi koláči, po případě čtyřmi rozinkami. No a poslední chyba byla v tom písemném. Ve všech případech se vyplatilo učitelce dát prostor pro žáky, po případě otevřít diskusi. A teprve pak vlastně mohla uvažovat, jestli to byla důležitá chyba, s kterou musí dál pracovat a musí zvolit nějaký reedukační postup. Tak, to jsme asi zhrnuli v rychlosti. No? No a asi by se slušilo, kdybychom udělali závěrečnou reflexi, ale jak víme všichni, reflexe se má dělat pro žáky, je to důležitější pro žáky než pro učitele, je to důležitější pro vás než pro nás, který jsme tady byli momentálně v roli lektora, tak až dostanete, až si stáhnete písemný záznam této prezentace, tak se prosím zamyslete. Tady vidíme, že se nám tam objevily samé jedničky, tam je asi chyba v té technice. Tak se zkuste zamyslet, jestli... Protože čas se nachýlil, ale možná máte nějaké otázky, které by vás zajímaly. Tak pro ty z vás, kdo už potřebuje odejít, tak to plně chápeme a respektujeme. Pokud by ještě byla nějaká otázka, která by vás zajímala, tak moc rádi tady ještě pár minutek s vámi posečkáme a na otázky zodpovíme. Vidím, že jste se tam vyjadřovali k počtu dětí. Moc ráda se k tomu vyjádřím. Nicméně teď bychom oficiálně se rozloučili a pak ještě pár minutek můžeme samozřejmě zůstat na odpovědi, k odpovědím na vaše dotazy. Takže pro tuto chvíli ta oficiální část webináře ukončená. My děkujeme za pozornost a pokud byste měli jakýkoliv dotaz a neměli byste teď už prostor, tak nabízíme ještě své e-mailové adresy. Věříme, že webinář splnil cíle, které my jsme si stanovili. A já bych se ještě tedy ráda vyjádřila k počtu dětí. Děkujeme za vaši zpětnou vazbu, děkujeme za přání hezkého večera. A vy jste si tam vyjadřovali k počtu dětí, takže nutno dodat, že já učím na škole, která je malotřídního typu, to znamená, že mám dohromady smíšené ročníky. Třeba v loňském roce to byl 3. až 7. ročník dohromady, v letošním roce je to 3. až 5. ročník dohromady. A ten fragment videa, který jste viděli, byl organizovaný tak, že si část dětí vždycky pracujeme společně v rámci nějaké společné práce, ale pak si část dětí beru stranu a pracuji s nimi odděleně. To platí i pro 1. a 2. třídu, kterou tedy učí moje kolegyně, ale já si vždycky část dětí na nějakou chvíli vezmu a pracuji s nimi samostatně, pak pracujeme zase společně a podobně. Takže ano, v tuto chvíli mám ve třídě 18 dětí, ale to, co jste viděli, byly segmenty, kdy
ročníky byly, nebo ten ročník byl oddělený od zbytku třídy. Tak jo. Já bych ještě k tomu vysokému počtu v některých třídách je to úplně samozřejmé, že když máte 30 dětí, ono stačí i 20 dětí nebo lehce přes 20, každý dítě potom navíc přes těch 20 je cítit. Jo. Takže určitě volíte jiné strategie, je hrozně těžké zaujmout všechny žáky, zapojit do diskuse, ale je hrozně důležité přemýšlet o tom, co jaký postup přináší. A možná někdy i dojdete k tomu, že třeba takové zamyšlení, chvilku dáte čas nějaké diskusi, že ono se vám to třeba za chvilku vrátí v přemýšlení dětí, v tom vytvoření dobré příznivé atmosféry a k tomu prostředí, že se děti nebojí udělat chybu. Většinou to je proces trošku dlouhodobější, takže ty ovoce nesklízíte hnedka příští hodinu, ale myslím si, že se to hodně vyplatí. Mm-hmm. Tak to je jenom naše zkušenost a náš postoj s menším počtem dětí. I když musím říct, že jedna kolegyně přišla s tím, že má ve třídě asi 4 žáky, pracovala taky na nějaké málo tříce, ty 4 žáci byli namíchaní, vlastně jejich úroveň kognitivní byla v rozpětí 1. až 5. třídy. A říkala, prostě ty žáci nemají žádný nápad, tam není o čem diskutovat. Tak ono, někdy větší třída zase přináší více nápadů a více podnětů pro diskusi. Takže málo žáků není vždycky jasně. Přesně tak, to je něco, co já jsem chtěla taky dodat, že přesně to je riziko nebo nevýhoda malého počtu. Čteme tady, že pro vás byl webinář zajímavý a podnětný, že vyzkoušíte nějaké postupy, že jste získali nějakou inspiraci, zajímavé postřehy, analýzy. My vám za to děkujeme. Jsme rádi, jestli webinář nějakým způsobem pomůže k tomu, aby nebo podnítí k tomu, aby třeba hned zítra jsme ve škole mohli vyzkoušet zase něco nového nebo jiného, nebo jiným způsobem se zamýšlet nad tím, co děláme. Píšete, potvrdila jsem si, že snad nedělám vážné chyby ve vztahu k žákům a jejich výuce. To je skvělé. Já věřím, že opravdu každý z nás a v téhle neklidné době obzvláště dělá to nejlepší, co dokáže. A myslím, že kor učitelé jsou toho záhrným příkladem, že jsou schopni přizpůsobit se novým nečekaným situacím, které se mění téměř ze dne na den. Takže určitě chyby prostě děláme všichni a věřím, že prostě všichni pracujeme na tom, aby jsme se zlepšovali. Tak, ještě se tady ptáte na natáčení. Ano, my máme potvrzené souhlasy od rodičů, nesmí být samozřejmě nikde uvedeno jméno dětí, ani nějakým způsobem identifikace, ale máme prostě souhlasy od rodičů samozřejmě. Tak. Já mám k tomu natáčení zkušenost, že když učitel řekne, že to natáčí pro své studijní účely a vysvětlí, jak vlastně potom s tím videem pracuje, že s tím pracuje třeba jenom sám, že to nikde nevisí, není to přístupné pro nikoho jiného než pro něj, tak aspoň tuhle tu nejnižší formu souhlasu rodiče většinou dávají. Že jo, když jako vidí, že učitelé chtějí na sobě pracovat a věnují se ještě jejich žákům nad rámec té výuky, tak většinou to vítají. Ještě se tady paní ptá, jestli bude osvědčení z absolvování webináře. Dary, jestli máš informaci, já tohle nevím. Ano, určitě to řeší tady technická. Zasílá se do e-mailu, takže odpovídá, už máte zkušenosti. Tak jo, tak i my vám moc děkujeme.
za vaši pozornost, za vaši aktivitu. Děkujeme za podporu při nějakých technických obtížích. Tato forma si to sebou nese, děláme všechno pro to, aby jsme je minimalizovali, ale ne vždy se nám to úplně plně podaří. A tak děkujeme za toleranci, za přání hezkého času a adventní doby. A já se s vámi tedy loučím, přeji také krásný večer. Já se s vámi taky loučím a taky přeju krásný večer a děkujeme za všechny vaše komentáře.